špička jazyka. Jazyk. A už tam. Ale má to přesně tu chuť těch jolofí. Jako. Já si nevzal brousky. Mě to ta dělá schválně tohle. To už je, ještě tam máme asi 2, ale už možná jsou moc hezký. Jo, takže. Asi až příští sezónu zase. Tyhle ty ještě vypadají docela dobře, všechny jsou tak podobně velký. Mě hrozně pálí jazyk. 5 centimetrů. Přece jenom přes ty Vánoce nic pálivýho nebylo, kapra jsem neopalovala. Ježiši Kriste. Neopalovala. Mě to pálí na jazyku hodně. Ale jinak mi to nějak jazyk přesazí. Přebíhají mi pálivý červíci po jazyku. Dobrý. Možná. Aby se nepodvracel. Nechci zvracet, ale mám strašnou škytavku. Rostila byla asi takhle velká. Ale měla těch plodů opravdu hodně. Třeba 60. Všechny nějaké podobně velký. Pálí to dost, no, i když to bylo seschlý. Čím se schlejší, tím pálivější. To udělalo se schlejší ksicht ještě. Oni jsou takový krabatý, ale nebo ten kapesný. Přijde mi, že to trošku ustává na jazyku, ale zajímavý, že mi to vůbec nešlo do krku. Tebe jo? Ne. Jenom na jazyku, že jo? Ano, to stačí. A na patře teda hodně. Já nevím, jako u mě se opravdu ta pálivost pozná podle škytavky a já škytám, takže. Co slyšíte? No, ale už to ustává. Nebylo to tak hrozný asi jak to. Ne, ale ten jazyk pálí hrozně teda. Už aspoň neškytáš, ne? No, že neškytám, počkej, já škytnu ještě. Moment. Takže Big Bang Naga, pěkně hnědá. Kupujte. Myslím si, že je trošku slabší než třeba čokoládová loky, jak ale jsme tak testovali. Je ideální pro lidi, kteří mají rádi pálivý, ale nechtějí se zabít s tím, takže. Vím, že jsme s ní na konci sezóny jsme dělali fál a dali jsme tam 4, myslím. A bylo to téměř nepoživatelný. Protože jsme tady snědli hrnec rejže a... pálí to, pálí to, drží to. No, každopádně do nové pěstitelské sezóny jsme pro vás připravili některé výhodné balíčky semínek, ať už jste začínající nebo pokročilí, mrkněte k nám na stránky a určitě si vyberete, co potřebujete. Možná i nějaký pomůcky a Jiffy a tak. Jiffy, no. Takže se uvidíme. Mám zase tady pěkně. A tady tečou mi. Ve skleníku. Ještě vás chceme vlastně poprosit, na to jsem úplně zapomněl. YouTube teď změnil systém odebírání, takže si zrušte odběr a znova, pokud si myslíte, že si to teda zasloužíme, tak se ho znova přihlašte. Upozornění s každým naším novým videem, který nahrajeme, takže... Pokud chcete vidět víc škytání, změňte si přihlašování. Hezká vesnička. Tak mě tečou tady hrozně nudle. Tak se asi rozloučím, mě to pálí na jazyku. Já jsem se loučila předtím, ale... Ty jsi se rozloučila. No, tak šťastný nový rok. Úspěšnej hlavně. Úspěšnej. Brzo se bude klíčit už zase. A pokud chcete být zdraví, pěstujte čili. Mějte se. Stalo dneska. A jo, pálí. Slzím. Tak to je strašný. Já mám nejdost. Jazyk mě pálí špička strašně. Jo. Srdce, ne srdce.
Oči. Srdce tě pálí. Teče mi z nosu. Je taky pálí srdce. Pálí mě jazyk. Slzy. Ta mě překvapila teda. Teda to pálí. My jsme si sem nedali ani ubrousky, my jsme nečekali, že to bude takový. No jsem teda spolknul. A už je to tady. Má super ovocnou chuť. Tak to se pozvracím. Pozvracíš. Jako mě to pálí zatím hodně na jazyku teda. Dobrý. Pálí mě to hodně na jazyku. Jazyk hodně. Ze všech stran. A pak mě to pálí i na horním patře teda taky. Vzadu. Je hodně pichlavá teda. Teda je ostrá docela. Jsem našel, že by měla mít 150-200 tisíc kovilho jednotek, takže tam ta pálivost nějaká určitě je. Myslím si, že teda ten Pink Tiger byl horší trošku. Ale tahle teda taky drží. A hodně na tom jazyku. Špička Jazyka úplně. No. Tak co? Ale na mlíko to není. Ono to jako ustupuje. Ono to docela ustupuje. Ale jako ten nástup je hodně ostrý. To bylo okamžitý opravdu jazyk, strašná bolest. A furt to drží, jak mluvím, tak horní patro a jazyk. Ale ovocná teda byla. No jako ovocná byla, no. Ale přijde mi jako to achy trošku podobný. Chuťově. Ona asi jak je to ten cross s tou, a vlastně achy je bakátum, takže to zase je úplně celý. Ale chutná to podobně. Hodně. Chutná to podobně. Jsou hodně citrusový, fakt jsou dobrý. Jak mluvím, tak mě teda ten jazyk pálí. No nějaký, no. A ze spoda teďko. Ze spoda, Jako ze spoda jazyk, no, pravda. No, ze spoda mi pálí, jako tam ze spoda. To je zase novinka. No. No ale na té rostlince je to fakt hezký, protože oni jsou zelený, pak zčernaj a pak zežloutnou. Ne celý teda, ale... Takže další zajímavá odrůda, kterou... Takže opravdu hezká. U nás brzo. Já jsem jednu měl za oknem, takže celkem malinký květináč, nějaký jako třeba 5litrový a plodilo to docela hodně. Dobře. Takže i jak mluvím, tak je to úplně... A trošku se tím břiše ku podivu. Necítíš břiše? Ne, ale Tak to bude něco jiného. Ten jazyk ten mě bere teda furt. A já z toho mám... Hej. Ale fakt jako spodní část toho jazyka, to je strašně... Tady to zase úplně jinak. To je divný. No, takže tyhle přidáme brzo do e-shopu, tam ještě nejsou. Uděláme k tomu zajímavé povídání. No. Zajímavé video máte. Video bude. A můžete si nakupovat na příští sezónu. Hezká, no. A teď tady na to koukám, že tomu žloutne i ta šťovka. Jo, ale chce to žloutne tady nahoru. Ala Seven Pop Bubblegum. Jo, má to žlutou, no. Tady až někam pocať to má žlutou šťovku. No, takže je to fakt pěkná paprička, zase trošku jinak. Okrasná, příjemně pálivá, není to úplně zabijácký, ale pálí to, ale není to teda úplně. Jako docela... Teď mi zalehlo ucho. Pálí to docela silně, jako takhle, jako na to, že je to taková Ona je hodně výrazná, no. Ze začátku prostě puch. Pak se to drží, já to mám furt v tom jazyku. Nevím, jak dlouho točíme, 5-6 minut, ale pořád to drží. Nějaký. Ale není to nic hroznýho, dá se to snést. Takže do jídla. A citrusová, možná i do salátu, pro trošku otrlejší lidi. No. To je pro otrlejší, jako doporučuji spíš do jídla, ale kdo jste zvyklý na morugy, tak tohle to asi v pohodě. Tak my se... Dobrý. Ježiš, to pálí. Tam zatím hodně na jazyku teda. Já to mám i na horním patře. Tam taky, hodně no. A on se to hrozně rozjíždí. A to pálí jako svině. Už slzy mi škytám. Já nechci mluvit, protože mě to bude pálit.
To pálí, to pálí. Chceš brousek? Obrousek mi nefunguje. Jo. Špička jazyka mě pálí docela dost, no. Ještě jsem tady. A už chytá. No ale, Ale jako to je tím, že my jsme teďko jako to je úplně první video. celý léto úplně jako až tak pálivý nejedli. Sakrblé. Ten jazyk mě pálí teda dost. Dobrý, to se rozjede. Ne, není to tak hrozný, ale tím jako člověk není zvyklý, tak to škytání přece jenom. Mě to, no jako z toho jazyka to úplně neustává. Ale je dobrá třeba do salátu nebo s tou ovocnou chutí. Ona je taková hodně svěží, má opravdu sladkou, nasládlou, krásnou chuť. Oproti i lemon drop a i pineapple Má mi úplně jinou přijde zase. spíš třeba do broskvova tak. No, ten jazyk mě pálí, jak mluvím. Ale určitě do těch salátů bude úplně super. Černý mrak. Ten Pokud tady si před ji chvílí nebyl. rozkrájíte na menší kousky než na celý kus.